ti dal 2. Za kolik? A Josef Franc okamžitě od startu, jak jinak v modrém povlaku, se ujímá vedení D jako střední, optimální stopu, zalehává krásně, vidíte, kvůli ostředivé síle krásně zalehává za řídka. Zkrátka je to jezdec dlouhé dráhy, tak jak se patří. Za ním Líšavov také v dobré kondici. Máme radost, že budeme mít 2 želízka pro letošní seriál Grand Prix na dlouhých drahách. Oba dva, jak Franc, tak i Wolf, budou startovat celý ročník na dlouhých drahách. Bychom si přáli opět nějaký úspěch a také budeme čekat, jak dopadne závod místech. A přivítejme vítěze. Filmer na 3. místě.